Praha, město plné historie a kultury, má také bohatou tradici v oblasti tramvajové dopravy. Tramvaje zde nefungují jen jako praktický způsob přepravy, ale jsou i součástí identity města. Jednou z nejvýznamnějších kapitol pražské tramvajové historie je příběh značky Škoda, které od počátku 21. století výrazně ovlivnily podobu městské hromadné dopravy. Dnes se podíváme na 3 klíčové modely. Škoda 14, Škoda 15 a především Škoda 52T, která přináší revoluci v designu, technologiích a efektivitě provozu. Začněme modely, které vyšlapaly cestu. Tramvaj Škoda 14, uvedená do provozu v roce 2006, byla prvním moderním modelem vyvinutým Škodou Transportation pro Prahu. Její návrh byl svěřen studiu Porsche Design Group, což bylo odvážné rozhodnutí, které mělo zajistit moderní vzhled a mezinárodní prestiž. Tramvaj měřila 30,25 metrů, byla částečně nízkopodlažní a vybavena neotočnými podvozky, což však způsobovalo rychlejší opotřebení kolejí a vyšší hlučnost. Přestože elegantní design oslovil mnohé, technické problémy a omezená kapacita způsobily, že model 14. zůstal v provozu spíše kontroverzním počinem. Další generací se stal model Škoda 15, který byl uveden do provozu v roce 2008. Tato tramvaj byla plně nízkopodlažní, což výrazně zlepšilo dostupnost pro osoby se sníženou pohyblivostí. S otočnými podvozky a větší kapacitou se stal spolehlivějším a oblíbenějším modelem. Její délka dosahovala až 33,46 metrů a díky šestici dvoukřídlých dveří umožňovala rychlý nástup a výstup cestujících. Přes počáteční technické problémy, jako bylo upadávání okolku, se 15. stala páteří pražské tramvajové dopravy a dodnes patří mezi nejoblíbenější moderní vozy. A nyní se přesuneme k tramvaji, která představuje budoucnost. Škoda 52T. Tento model je vrcholem inovací a technologií, které reagují na moderní potřeby městské hromadné dopravy. Škoda 52T je navržena tak, aby odpovídala nejen požadavkům na kapacitu a pohodlí, ale také na ekologickou udržitelnost a minimalizaci dopadu na infrastrukturu. Tramvaj měří 31,99 metrů a je vybavena 5 články. Má plně nízkopodlažní konstrukci, která umožňuje bezbariérový nástup a výstup po celé délce vozu. Na rozdíl od svých předchůdců využívá nový typ hnacích podvozků, který zajišťuje nejen lepší jízdní vlastnosti, ale také minimální opotřebení kolejí. Všechny 4 podvozky jsou hnací, což přispívá k vyšší efektivitě pohonu a lepšímu přenosu síly na koleje. Jednou z největších inovací je pokročilý bezpečnostní systém, který zahrnuje autonomní brždění před překážkami. Tramvaj dokáže pomocí senzorů detekovat objekty na trati a včas reagovat, čím zvyšuje bezpečnost nejen cestujících, ale i ostatních účastníků dopravy. Model 52T je rovněž vybaven technologií sledování pohybu cestujících, která umožňuje optimalizovat vytížení vozu na jednotlivých linkách. Interiér tramvaje byl navržen s ohledem na maximální komfort. Sedačky jsou ergonomicky tvarované a vyrobené z ekologicky šetrných materiálů. Klimatizační systém nové generace zajišťuje příjemné prostředí i během horkých letních dní. Kapacita vozu je navržena tak, aby uspokojila vysoké nároky pražské dopravy. Pojme se až 70 sedících a 173 stojících cestujících. Tramvaj disponuje 5 dvoukřídlými dveřmi, které zajišťují efektivní výměnu pasažérů na zastávkách. I přes nižší počet dveří oproti modelu 15. je díky jejich rozmístění nástup i výstup plynulý. Ekonomická stránka tramvaje 52T také stojí za zmínku. Přestože cena jednoho vozu činí přibližně 83 milionů korun, očekává se, že díky nižším nákladům na údržbu a delší životnosti bude z dlouhodobého hlediska tato investice výhodná. Tramvaj navíc splňuje přísné ekologické standardy a přispívá ke snížení emisí a hlukového znečištění ve městě. Model 52T představuje vrchol technologického pokroku ve výrobě tramvají značky Škoda. Od designu přes bezpečnostní prvky až po efektivitu provozu nabízí vše, co si moderní město může přát. Je to tramvaj, která nejen zlepšuje kvalitu dopravy, ale také nastavuje standardy pro budoucí generace městských vozidel. Ať už hovoříme o inovacích bezpečnosti, pohodlí nebo udržitelnosti. Model 52T je jasným důkazem toho, že Praha a Škoda Transportation hledí do budoucnosti s ambicí posunout městskou hromadnou dopravu na zcela novou úroveň. Tramvaje značky Škoda se za poslední 2 dekády staly nedílnou součástí pražské městské dopravy a symbolem technologického pokroku.
Od prvních pokusů s modelem 14. přes výrazné zlepšení řadou 15. až po očekávanou revoluci, kterou přinese model 52T. Škoda Transportation neustále ukazuje schopnost přizpůsobovat se potřebám moderní společnosti. Zajímavostí je, že v soutěži na dodávku těchto nejnovějších tramvají se zúčastnil také švýcarský výrobce Stadler, který je známý svými tramvajemi Tango NF2 v Ostravě, nebo vlaky KIS pro železničnou společnost Slovensko. Výběr Škody však potvrzuje, že české inženýrství má v Praze své pevné místo. Přestože nový model ještě nevyjel z továrny, jeho inovace a slibná konstrukce vzbuzují naděje, že přinese do pražských ulic významné zlepšení. Budoucnost pražské dopravy tak zůstává v rukou domácího výrobce, který posouvá hranice možností městské hromadné dopravy.